Přestože je rok 2020 pro všechny náročný a jednotlivé obce bojují s propadem příjmů, dokázalo vedení Lužic využít dotačních programů tak, aby mohli zrealizovat aktuální investiční projekty. O které se jednalo, nám prozradil starosta Tomáš Klásek. Nyní se nacházíme před budovou školní družiny, kde vlastně proběhla přes prázdniny taková nejméně viditelná investice, ale nemálo potřebná, a to je rekonstrukce kotelny pro tuto budovu, protože stávající kotelna nebo bývalá kotelna byla už nevyhovující jak po stránce technické, prostorové, technologické, takže došlo vlastně přes prázdniny od konce června asi do 20. srpna ke kompletní rekonstrukci kotelny, kde byla vyměněna kompletně technologie, nové kotle, došlo i k vytvoření nových prostor, protože ta bývalá kotelna, která šla přes dvě podlaží, byla rozpůlena, vznikla kotelna jako taková a potom v suterénu takový příležitostný sklad. V rámci dotačního programu Škola, školka, družina z minulého roku provedlo vedení obce již nějaké práce loni a rekonstrukci kotelny realizovali letos. Celkově ten projekt byl přes 3 miliony, my jsme dostali asi zhruba 2,1 milionu dotace. Kotelna samotná, včetně všech technologií, všech kotlů, stála asi 1,2 miliony korun. Velkou změnou prochází samotné centrum obce a prostor před radnicí. Ještě v zimních měsících se začalo s finální demolicí zbytku kina a bývaly prodejny masny a textilu, takže došlo ke zbourání zbytku toho objektu, který tady ještě zůstával, a otevřel se tady další prostor, takže došlo k vytvoření nového oplocení, pořízení nového městského mobiliáře, informačních tabulí, lavíček, oplocení. Ještě budeme teď trošku bojovat chvilku v těchto měsících a v těchto klimatických podmínkách se zatravněním, aby se celá ta plocha zazelenala, ale myslím si, že se vytvořil takový příjemný, pěkný příjezd, vstup do obce. Ten prostor celý se otevřel a z reakcí veřejnosti vnímám, že se to povedlo, že to není nějakým způsobem přeplácané. Máme tady i náš obecní znak, aby lidi věděli, že přijíždějí do Lužic a jak ten lužický znak vypadá. K té zelení kromě trávy tady ještě dojde k osazení i nějakých květin, nějakých záhonků, které budou navazovat na ty záhonky tady v bezprostředním okolí. Takže se tady uzavře takový prostor těch záhonků od školy přes tady tu oblast toho centra až sem k radnici, a na podzim ještě dojde k výsadbě několika stromů, 3 až 4 stromů, aby tady do budoucna byl i nějaký stín. A myslím, že tento stav zůstane nějaký rok, možná desetiletí, než potom dojde k nějakým záměrům z hlediska nějakého komunitního centra, rozšíření úřadu, ale tento stav, který tady vidíme, po tom, co se dodělá zeleň, tak myslím, že nějakou dobu v Lužicích bude a že se na něho občané rádi a příjemně zvyknou. Vedení obce by chtělo do budoucna prostor využít také k veřejným akcím, jako jsou například hody. Ten rozpočet té akce se skládal víceméně ze dvou částek, protože tady byla první částka na demolici toho objektu, který se pohyboval řádově kolem 1,4 milionu korun asi. A pak tady byly ty úpravy, to znamená výstavba té zdi, chodníků, nového mobiliáře, oplocení, nových informačních tabulí, a tam se ta částka pohybovala kolem 750 tisíc. Dobrá zpráva je ta, že se nám podařilo v průběhu koronavirové krize získat dotaci ještě zpětně na demolici toho objektu, která bude asi 700 tisíc korun. Teď je to v nějaké fázi administrace. Zásadní investicí je rekonstrukce místní sokolovny. Ta začala v dubnu a musí být do konce roku dokončená. Momentálně se nacházíme ve fázi takové, že jsou hotovy rozvody topení, finišuje rozvody elektro, rozvody slaboproudu, začaly se dělat už omítky, se dělají i jemné štukové omítky, se začaly dělat. Připravuje se v příštím týdnu dovoz a začátek instalace oken. Jsem rád, že se v půlce srpna byli podívat i představitelé Sokola, byl tady výbor Sokola, kdo měl zájem, takže přišlo 9 nebo 10 členů výboru, takže viděli ty práce, jak postupují. Myslím si, že i oni byli potěšeni, a zatím nějaký výrazný skluz, nebo že bychom se dostali do nějakých presů, jak časových, tak i finančních, v tomto okamžiku nehrozí, byť tady jsou nějaké více práce, protože ta rekonstrukce 90 let staré budovy byla v určitých směrech neznámou, takže vznikly tady nějaké požadavky navíc, nebo se ukázalo, že některé věci budou muset být vyměněny, opraveny, takže nějaké více práce tady jsou, ale zatím máme situaci plně pod kontrolou a jak časově, tak finančně všechno plníme.
Bylo rozhodnuto, nebo blíží se rozhodnutí i o koupi nového nábytku, protože budeme Sokolovnu vybavovat novým nábytkem. A představa je taková, že tento prostor dneska toho sálu a zázemí k tomu sálu, že měl být hotové zhruba někde po 20. říjnu, nebo do konce října řekněme, a ten zbytek do konce roku, tak je nastavená i smlouva a tak je i podmínka dotace. Cením si a jsem rád úzké součinnosti se Sokolem, protože investorem nebo nositelem dotace je Sokol, obec to dofinancovává a musím říct, starosta Sokola, paní jednatelka, paní účetní, všechno běží naprosto vzorně, takže taková spolupráce, je radost spolupracovat a myslím si, že i Sokol zase obraceně může říct to tež o obci, takže nejsou tady žádné kontroverze, běží to ve vzájemné nějaké symbioze a dohodě. Dalším projektem jsou rozvody elektrické energie a veřejné osvětlení na ulici Záhumení. Spojuje se zde investice společnosti E.ON, která tady dělá novou pokládku elektrického vedení ulice Záhumení, Břeclavska a tady všechny ty okolní ulice, včetně domovních přípojek, což je investorem je společnost E.ON a my k tomu přidáváme nebo my k tomu realizujeme svoji investici obecní a to nové veřejné osvětlení. Takže jsou tady dva investoři, E.ON a obec, protože tady vzniká trošku nedorozumění, takže abych to mohl vysvětlit. Jaksi společným prvkem je dodavatelská firma, která tyto práce provádí, byla vysoutěžena společností E.ON a my jsme vlastně na základě nějakého vyjednávání a dohody došli k tomu, že jako přípolož k těm kabelům elektrického vedení bude přidáno i veřejné osvětlení. V první fázi se tam pokládá chránička a zemnící drát a nyní byla vysoutěžena firma, která už dělá realizaci nových stožárů, jak vidíte za mnou, tam už jsou vidět první stožáry, že se začínali instalovat, takže se tam potom na té obecní investici budou podělit dva subjekty, jeden z hlediska těch zemních prací a druhý subjekt z hlediska instalace těch nových světel. Celá ta akce je finančně nákladná, obec přijde na necelé 3 miliony korun a je to akce, která není hrazena z žádné dotace, je to čistě vyloženě, jsou to obecní příjmy z obecního rozpočtu, nicméně je to potřebné a když se tady podíváte, jak to jsou tady všude možně různé kabely, které vlastně na podzim zmizí, takže se tady otevře i pěkný pohled na noční oblohu, nerušený prostě změť různých kabelů a různých přípojek. Letní měsíce využilo vedení obce také k opravě hřbitovní zdi. Jedná se už o druhou etapu oprav, jejíž rozpočet činí 1 250 000 korun. Z toho je 500 000 dotace a zbytek zafinancovala obec ze svých prostředků. Lužický hřbitov se začal tu rekonstrukci toho oplocení asi před 3 lety, kdy došlo k úpravě a rekonstrukci té čelní stěny hřbitova a my na to navazujeme tou pravou stranou, kde se zbourala stará původní zeď a nahrazuje se zdi novou. Máme zájem pokračovat v dalších letech ještě dvěma stranami, které nám zbývají, ale tam to bude otázka i nějakých financí, dotací a dalších záležitostí. Takže teď jsme rádi, že se nám podařilo sehnat nějaké finanční prostředky, dotace i vlastní zdroje a že můžeme v těchto pracech pokračovat, protože skutečně ten stav byl už neutěšený a byl špatný. V jižní části Lužic, konkrétně v ulici Ploštiny, buduje obec nový chodník. Ten propojuje ulici Velkomoravskou až po ulici Naftařů. Jedná se o místo, které je dopravně poměrně frekventované, především v letních měsících, kde jezdí návštěvníci tady na místní koupaliště Lužák, takže ten provoz tady je od května do září vyšší a z hlediska bezpečnosti bylo potřeba tuto situaci řešit, tak proto jsme přistoupili k výstavbě tohoto chodníku. Je to asi úsek 250 metrů, které teď tady děláme. Práce by měly být hotové v polovině září. Jak říká klasik, život je plný paradoxů, takže paradoxně i v tom letošním roce, v roce koronaviru, kdy ty obce mají propady příjmů a Lužice v to nevýjímaje, tak u nás teď momentálně probíhá investiční činnost v řádu asi 40 milionů korun. Samozřejmě největší to je Sokolovna, ale i všechny další akce, které jsme objeli, tak probíhají. Je to díky dotacím, které se nám podařilo získat v objemu nějakých 28 a téměř 30 milionů korun. Myslím, že to svědčí o dobré práci zastupitelstva a doufáme, že ten trend bude pokračovat i v příštím roce, kde máme připraveny taky nějaké projekty. Nechci o nich nějak hovořit, nechci to zakřiknout, ale chceme v příštím roce pokračovat, ale hodnotíme tento rok, byť přišla ta krize, omezila nějaké aktivity, snížila příjmy těch obcí, tak hodnotíme tento rok investičně jako velice úspěšný a věřím, že do podzimu budou všechny ty akce, o kterých jsme dneska hovořili, ukončeny a že to bude v té obci vidět.